Pijou želi. Tak takový, že jsem ti dal dneska bombonky. Jsem dal bombonky. No, domáčky. Domáčky. Znáš letáka. Můj, to je na klouby. To jsou bombony. No, budeme jsou domáčky. Tři si. Tohle já vím, kde si. A když jsem můj, ten na nohe se taky nesedl. Ne. Airball. Má bombony za jazdy. Cukrový ho má doma až jahody, maliny, poštěpištěny. Má to obrovno. Takže to já považuji za lepší. Dobře, to teď mě tady plný, tak dáme. Že ona je pro ně hrubá, tak se budu potit stejný. Po roce v ní. Kdy jsi viděla mladýho lehára? To je nejmladšího, cítíme. Od Martina syna mladýho. Na mé dobřiště, ohadě. Neviděla takový vlastně. Tři roky kluka, to se nedělá, ty srada. Máme, to by se tam dělá. Jak holka vypadá? Hned tak to rozklik, ty jak holka. Mně přišlo, a ty jo, každá holka by mě mohla závědět. Pěkně. Tam ne. Jsme řekli, že jak jste hráli v tom kterýmu. Vyhráli jsme jednoznačně. Kde jste hráli teda? V Dětici? V Dětici. Vedli jsme 4-0. V Děticích jste vyhráli. Pavel tam byl. Kovář, Dídek, jaký byl. Jo. Pěkně. Jo, to ty vole, je to pod sakem, vole, pět čísel. Tak co Kučerka, jak dopadla první trojka? Je ráda. Kolik můžu jednu? Jenom jeden. A tohle je moje taky? Já nevím, co dával prachy. Já jsem prachy nedával, ale jsem říkal, že bych si dával. Jo, to jo. Ale spadlo vám pivo. Nechaj pojem, ty jsi buzerán, teď se ho schodíš, ty vole. Ty jsi hrozně umrdelec. Ty vole, ty jsi hrozně umrdelec.
sekce od tebe. Páďo, já jsem dělal za 40. Máš peníze? Mám. Mě nabízíš peníze, jo. Je, to máš za to. Já
kopec, jo? Jo. Johnny, vezmeš nějaký, máš místo. Nebyl, Kubo, nebyl. Tady, máš 0 litrovky. A ještě tam je...
pan Pepa Bukač je klíč. Kde jste byli? Jo, první hned tu lídu odbočuješ.